Takže všichni vás vítám u dalšího videa, dneska tu máme další Reddit. Bude to takový kratší video, za prvý tam není tolik příspěvků a za druhý jsem nachcípaný a není mi zas tak dobře, takže sorry, jestli budu znít trošku divně. Já vím, že normálně zním divně, protože jsem retard, ale... ale než začneme, tak bych měl dvě věci. Za prvý, jak jsem říkal, není tu tolik příspěvků, ale zase na druhou stranu od minulého dílu se přidalo celých 30 nebo 40 lidí, takže hej, za chvíli máme Dušanu Reddit. Jo, to jo. Takže abych vás trošku namotivoval, vy líní parchanti, tak příští nejlepší příspěvek v dalším díle Redditu dostane Hunt Showdown CD klíč na Steam prostě. Hunt Showdown. Pokud nevíte, co to je, koukněte se na náš herní kanál, kde teď vycházejí denně videa, takže pokud se nudíte, tak se běžte podívat, snažím se ten content teď trošku tlačit, ať to není tak mrtvý jako předtím. No a proto taky dneska vychází ten Reddit, i když tam není tolik příspěvku, jak jsem říkal, protože chci být aktivnější. Původně jsem měl připravený na dnešek jiný video, bohužel jak jsem nachcípaný, tak jsem to nestihl dodělat celý, už jsem nad tím strávil nějaký 3-4 dny. Bude to další díl jak na VFX a vyzkoušíme se tam udělat ten starší obličej pomocí face-upky na video. A máte se na co těšit, bude to sranda. No a ta druhá věc, máme tu ještě sponzorovanou vsuvku od Intelu, která je taky spojená se soutěží, takže sami soutěže dneska. Intel mi poslal na vyzkoušení tuhle PC sestavu s i7-9700K, abych si vyzkoušel, jak dobře se hraje na jejich procesorech. Což bylo ale celkem zbytečné, protože já moc dobře vím, jak se na Intelu hraje a jsem s ním naprosto spokojen. V PC mám totiž 8700K, takže Coffee Lake, což znamená, že můžu procesor jednoduše nataktovat. 8700K a 9700K má srovnatelný výkon, takže dělat tu porovnávačku je celkem zbytečný. Ale za to moje 1080 je o nějakých 20 až 30% slabší než ta 2080. Takže vlastně děkuji Intelu za zapůjčení toho počítače a prosím vás, nekontrolujte ten case ani hardware, až vám to přijde zpátky ode mě, jo? Díky. No, co je káčko na konci názvu procesoru už víme, ale víte, co znamená F-ko? Pokud má procesor v názvu na konci písmeno F, znamená to, že neobsahuje integrovanou grafickou kartu, díky čemuž je o něco levnější. Takže pro hráče je to jasná volba, co si budeme namlouvat, že jo? Kdo z vás si staví herní počítač, aby pak hrál na integrovaný grafice v procesoru, že jo? No a pokud vás to zajímá a chcete vědět více, tak v popisku videa je odkaz na Microsite, kde si můžete rovnou i zasoutěžit o 2TB SSDčko. Stačí, když tam odpovíte na pár jednoduchých otázek. Takže good luck. OK, tak to by bylo a my se jdeme podívat na ten Reddit. Už slyším ten hlas, jak mám v hajzlu, sorry za to. OK, co tu máme? No, to je hrozný, ale mě nejvíc zajímá, co se tam děje. Co se děje na té fotce? Proč hoří ten vozejčkář? Hej, koukneme se na to, hele. Wheelchair on fire. Hej, to je ono. Light up! Alright, 3, 2, 1, DJ, go! Oh my god. Co to je za hovadinu? Ken, are you alright? No. Are you not alright? Did you go to hospital? OK, dobrý, tak aspoň víme, že to nebyl opravdický vozičkař, ale... kámo. Spáleniny třetího stupně měl z toho borec, no. To chceš. Prosím, nelezte na stožáry, když je bouřka. A hlavně ne do stožárů, co jsou v moři. Jako to je všechno, jo. Aha. OK. Tohleto video, všechno, co jsme točili tady na to přežití, jsou improvizovaný hovna. Ty brejle, já přes ně nevidím na kameru. To jsou takový popelníky, že přes ně není vidět na kameru. Ten beďár je hrozný, kámo. Toto je hrozný. A za třetí ta držka, takhle. Takhle, když máte mluvit, aspoň chvíli, tak vás ta huba potom bolí. Fakt je to nepříjemný mluvit takhle nějakých půl hodiny a ty videa jsou většinou tak dlouhý, jo, než to zedituje. Jurassic Park. Where's the joke? Podle toho, co čtu, tak někdo našel hračku T-Rexe bez spodní čelisti a prostě k tomu napsal Jurassic Park. Protože tak nějak by znělo, kdybyste řekli Jurassic Park bez spodní čelisti.
A tady mu týpek píše, že bez spodní čelisti nemůžeš udělat F-ko prostě, že nemůžeš vyslovit F-ko. Hile hichak. Hile hichak. Jdeme dál radši, jo? Upgrade, downgrade. OK, to už to bylo prostě. Down memes, OK, I get it. Když všechny memes vyhytíš, takže normíci se budou bát postovat memíky a na tomto redditu se sejdou jen pravý meme lordi. 300 IQ. Well boys, we did it. Normies are no more. Asi se málo snažím, kámo. Chceme našeho slibovaného Maxe, Bender, Max Paintwake, fanoušci. Kámo, ale on aspoň něco v těch rukou má, to by naznačovalo, že ten Max Payne existuje. A raid na Arenu 51 už proběh, takže prostě není. Takže správně by ten... Naruto? Já fakt nevím, co to je za postavu, sorry lidi, já neznám každý anime. A hlavně nesleduju ty debilní, co mají nekonečno dílů prostě. Mně stačí Full Metal s 64 dílem a to už bylo i dost dlouhý. A takže hlavně ta postava něco drží a ani toho Maxe nebám, jo. Ale keep going, jo, mimečka s Downem, s Maxem, možná jednou Max bude. Zapomeňte na to, co jsem říkal, jo, žádný Max nebude, nic takového jsem neřekl. Zapomeňte na to! Já jsem fakt takový ksindl, lidi, co to je fakt? I'm a fucking wizard, mate. 3, 2, 1, hněď. PS. Don't pull out. To je hrozný, kámo. Jsem postih, ty vole. Já si vždycky vzpomínám, jak to vzniklo. Já si říkám, proč já se tady snažím? Já se snažím dělat něco s efektama, prostě něco, co dá práci. A nejvíc letí hovadiny. Tak jsem si řekl, udělám naprostou hovadinu. Jestli to bude mít views. Samozřejmě, že to dalo dvakrát, třikrát tolik, jak normální video. Platí to dodnes, proto jsem měl minulý Reddit v trendech. Přitom mi tam vypadalo, jak kdybychom se totálně skoulovali s tátou. Vypálili nějakých 10 gramáčů a nespali 2 dny, ty vole, jak jsem byl unavený. A prostě YouTubeko, hej, trendy! Když se tě fans ptají, kdy bude Max Payne 2. Kamo, co to je Payne? To je schválně, doufám. German soldiers during Battle of Berlin colorized, come on. Lidi, tenhle Reddit má buď downy memes, memes, kdy bude Max Payne 2, anebo prostě Wehrmacht memes, ty vole. Jinak nechci nic zakřiknout, ale možná už brzo uvidíte Toma zase v nějakých nových videích, ty vole. Fakt se na to těším. Auderheide, no já to nebudu říkat, protože nevím německy. Erika, já vím, co to je za song, kámo. Další mím, ty vole, německý. Ten výraz. To je, schválně lidi, jestli víte, co tohle je to za video. A to samý samozřejmě tohleto, jestli to poznáte. Ten, kdo to napíše, tak dostane bludišťák. Dostanete hovno prostě, ale budete dobrý, že si to pamatujete. A bude vám víc jak 12 a jste tady už minimálně 3-4 roky. Each time this is reposted, the Scott girl dies painfully. Repost, please. Vysoko girl. Co to je vysoko girl? Jak se pozná VSCO girl? Nosí obličení od značek, která nejsou vyloženě luxusní. Má u sebe vždycky designovou termosku na vodu. Na zápěstí nosí střepaté gumičky do vlasů. Já to asi nechci vědět. Já vůbec popravdě dám přehled o holčičích youtuberkách, influencerkách, ničemu. Vůbec ani nechápu, kolikrát ten content, co točí, jak někdo může mít tolik views, protože si matlá držku make-upem a pak z toho vlastně si začne dělat vlastní make-up, ty vole. Já to nechápu. Jediná youtuberka, kterou jsme na střední škole s Tomášem dobrovolně sledovali, byla Miss Hannah Minx. Miya-san, konnichiwa! It's time for another! Cha-cha-cha! Jaywa! Katsu champion! It's okay, you didn't katsu. Okay. I'm pretty tough. How goes? I just got really lightheaded. Getting lightheaded is what happens when I katsu! Já jsem fakt nemocnej, vy prasata. To je hovno. Proč se to usnil? To je úplný hovno. Downstars. Mě nic dostává, jak si z toho péčka udělal to dovole. Jakože to je vidět, ale je to v pohodě prostě. A Vojta vypadá, ty vole, jak spal fictionu, jak má ty vlasy kolem. On fakt vypadá jak Vince Vega, kdyby měl dlouhý vlasy takhle.
Ale good effort. A já na Pawn Stars občas koukám, jako. Když se tam staneš a mlem zapneš foťák s přední kamerou. Ale spíš se bojím toho, když jsem ve vaně a třeba čeknu takhle Instač, víš co, koukám. Tak se bojím, jak mám mokrý ty prsty, že mi tam skočí třeba přidání příspěvku. Teď se mi vyfotí ten kokin, ty vole. A potvrdí se to a prostě se to nahraje a já jenom tu prdele, to kdyby se stalo, ty vole. Že mi tam skočí to péro na Instač a já, lidi, to byl omyl, a oni všichni, a to že jo, ty prase, vole. Klasik. Takový ty porna z gymu, no. To jsem celý já. Ale lidi, já jsem se strašně bál na tomhletom. Já se bojím těch mašin. Já se bojím úplně přístrojů všude. Jako, kdybych věděl na 100%, že se něco nemůže rozbít, tak do toho jdu, ale třeba já bych se bál skákat padákem, že ten padák se prostě zaplete, nebo že se neotevře, jo. Nebo se třeba bojím prostě na ty obří atrakce, to jsou rychlí, ty vole, kovový, obří konstrukce, jestli tam něco rozsype. Třeba tady sledovat na YouTube nehody atrakcí, kámo. A to nechceš. A já se prostě tady toho bojím, že se zničí ty přístroje. Já bych se nebál na tom lítat, já se bojím toho přístroje prostě. Že to nesplní svůj účel, jo. Může se stát cokoliv. Tohodle jsem se bál nejvíc, protože jsem si spojil na to video. Čím to na to, jo? Podjeba do kosočtverce ty nohy. Tohle je super nápad, kámo. Tohle je topka. What you see before you die. Strašně dostává, co dělá ta kamera, když se jdete takhle na širokáč a dáte tam tu držku prostě, já to vidím, to je hrozný. Nevíte někdo náhodou něco o videu od našeho milého Petra? Zda ještě na internetu, co to je za větu? Kde on jde po schodech nahoru a nachází hnědou přesní dávku? Tuším, že nějak tak to byl postaven scénář. Taky byl řekl, že se to jmenovalo Svačinka. Kamaráde, jmenovalo se to Tajúplný pamlsek. A to video je soukromý kvůli Tomovi, o kterém už jsem mluvil. Protože on teď dělá učitele, takže jakoby některý videa s ním, který byly celkem nevhodný a podrývali by jeho autoritu, kterou stejně asi žádnou nemá. Ale počítám, že tak na 80% budou do konce roku tyhle ty videa veřejný. Tvůj výraz, když zjistíš, že Rusové mají víc vojáků než celá tvoje armáda nábojů. To je jedinej důvod, proč vyhráli. Fotografie německých generálů, který oslavují úspěšný útěk do tajného bunkru v Argentíně, 1945 kolorizováno. Vždycky to je Argentína. Ketamin, kokain, marihuana, beer, Coca-Cola. Německý energetický čokolády, to byly OK. Bender v učebnici angličtiny. Kamo. No a myslím, že ten kluk na té fotce furt vypadá něco líp. Potkal jsem Brunera v metru. Kamo, to je Photoshop. Kamo, to je Photoshop, ty vole. Ale dobrý Photoshop. OK, lidi, to je všechno k tomuhle redditu. Díky za vaše příspěvky, některé byly fakt dobrý. Fakt sorry, já už nemůžu skoro mluvit. Takže vám jenom připomenu, že příští, kdo udělá nejlepší příspěvek, dostane Hunt Showdown CD klíč na Steam. A nezapomeňte na tu soutěž na stránce Intelu, kde můžete vyhrát 2 terový SSDčko. Mějte se krásně, sledujte herní kanál, kde teď vycházejí denně videa a my se uvidíme příště. Co to bylo?